Dobrý den, dnes tu máme tento obal na prut NGT Single Rod Sleeve. Na první pohled vypadá velmi prakticky, poměrně kompaktně, ovšem prostor pro naviják vypadá, že bude dostatečně velký. Materiál, ze kterého je vyroben, je velmi tuhý a robustní. Zde je kvalitní neoprenové poutko na přenášení v ruce. Zde můžeme zase vidět karabinu, která slouží pro uchycení celého obalu k vaší ostatní batožině. Po otočení obalu můžeme vidět polstrovanou vrchní část na poslední očko prutu. Zip na tomto obalu je opět velmi kvalitní, jde snadno otevřít i zavřít. Po otevření celého obalu můžeme vidět poměrně velký prostor na jakýkoliv prut. Do části pro naviják se vleze i naviják typu Shimano Longcast. Jednoduchý, velmi praktický a kvalitní obal na jeden prut NGT. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.